Můžete na něj mít názor jakýkoliv, ale s trasováním metra D mezi Pankrácem a Písnicí už můžete pramálo. Je pevně zaneseno v územním plánu, v posledních letech jsou velice pečlivě vykupovány všechny pozemky a dokonce 21. dubna letošního roku byla oficiálně zahájena stavba prvních dvou stanic. I námi sledovaný dokument proto počítá s trasou jako neměnnou. A navíc jsme se na Metrobusu mnoha kontextům již věnovali, například v Danově dvoudílné sérii před 3 lety. Co ovšem lehce škádlí odborné kruhy, je pokračování trasy za minimálně 10 let dále z Pankráce na sever. Nejčastěji zdroje hovoří o trasování přímo do centra přes náměstí Míru na hlavní nádraží, čím se zejména odlehčí už dnes velice přetíženému C-čku. Na druhou stranu vede do centra, které je už teď metrem obslouženo tak skvěle, že většina cestujících zde chodí pěšky až do současných stanic a žádná další spojení nežádá a kdokoliv míří do centra odkudkoliv z Prahy, dostane se do něj snanejvýš jedním přestupem. Druhá varianta přitom uvažuje zabočit východněji a obsloužit Žižkov, který je dnes metrem spíše vynechán, a ideálně prodloužit linku až na Vysočanskou, kde je možné nabídnout pohodlný přestup na metro B. Ač to možná není úplně intuitivní, ve skutečnosti i tato varianta silně odlehčuje C-čko, neboť všechny cestující z východu na jihovýchod odvádí právě do nového D-čka. Jako bonus ale nabízí nová rychlá spojení do míst, kam dnes musíme jezdit tramvají či přetíženými autobusy. Není náhodou, že i předvolební návrh na okružní metro O z dílny náměstka Scheinhera vede na východě právě přes tyto dnes hůře obsloužené oblasti. Pokud by sem ovšem zajela už dříve postavená linka D, patrně by Žižkov ušetřil několik desítek let čekání a městská kasa několik desítek miliard korun, a přitom celkový dopravní přínos tohoto řešení by byl ve své podstatě stejný. Jen by tím linka O téměř ztratila smysl, neboť ve zbylém navrhovaném úseku buď to technologicky není možné podzemku postavit, nebo by zbytečně konkurovala investicím do nových tramvajových tratí. Tímto okýnkem tak můžeme připomenout, že stav metra D v budoucnosti blízké i vzdálené není zdaleka tak černobílý, jako by se mohlo na první pohled zdát. A že hrozí, že problematika tangenciální linky metra v Praze zůstane ještě dlouho nevyřešena.